já prostě koukat na to kopíru, říká tu angličtinu, Úžaslej z toho, kolik lidí zajímá vydělávání peněz. Příště dáme název, jak rychle zbohatnou ten. Jinak kdyby se nám nedostávalo vzduchu, tak je možný tady, co tady tlačíme to tudy, pak táme z té strany, ale hold prostě to je na vás, jo. Buď bude vzduch, nebo vám to potáhne na záda, nebo jedete nějaký kompromis. Až budou lidi odlívat, tak se ještě připlatili. Zazměnějí se v jeden. Já se teda přiznám, že ten název, to téma, to není z mojí hlavy. Mám podezření, že s tím přišli pořadatelé. Ale samozřejmě musím uznat, že to je prostě otázka, kterou jsem musel zabývat, nevím, jestli každý, ale ať už se tu otázku zabýval nebo ne, tak na ní prostě musel narazit, že jo. Když přijete k nějakému hoštaplerovi a on vám akorát v hlavě udělá guláš a pak si naúčtuje 3000, tak věřím tomu, že to ve vás vyvolá na jednu otázku. No, já když jsem vlastně o tom uvažoval, o tom, jakým způsobem uchopit tento téma, tak jsem si říkal, že asi nám nezbývá, než si nějak definovat jako obě ty věci. Jo. Oni spolu zřejmě nějakým způsobem souvisí. Ale asi nám nezbývá, než obě nějakým způsobem uchopit. A to je teda duchovní cesta a vydělávání peněz. Mně se ještě líbí, že to je to vydělávání. Já bych se nejdřív pokusil definovat. K tomu vydělávání se asi ještě dostane. Já bych se nejdřív pokusil nějakým způsobem definovat, co to je ta duchovní cesta a samozřejmě dotkneme se jenom nějakého omezeného úhlu pohledu a pokud budete s tím mít nějaký kritickou poznámku, bude dobrý, když jí, jak se říká, řekněte to hned nebo mlčte navždy. První, co mě k tomu napadlo, když jsem si o tom meditoval. Moc se mi líbil dokument, nevím, jestli jste ho viděli, věřím tomu, že určitě někteří z vás ano, ten dokument se jmenuje Jeskyně zapomenutých snů. Pojednává o jeskyních, které jsou staré, ale hlavně jsou v nich malby, ty malby jsou velmi staré. V tomhle případě jsou staré 30 tisíc let, některý i víc. A zdá se, že už v té době se lidé scházeli v těchto jeskyních a nějakým způsobem tam zobrazovali to, co pro ně bylo podstatné a co vnímali jako pro ně silné. Je tam archeolog, který se tím zabývá a když on o tom mluví, tak se mi zdálo, že z toho něco jako duchovní cesta vyvstává. On říká, že dřív byl jako u cirkusu, nějak se namanul k tomu, jestli tam dělali nějaký pomocný práce, nebo co, když tam dělali cestičky a tak v těch jeskyních. No a že najednou furt měl sny, ve kterých se vracel, najednou tam byl, on jako ten pračlověk v těch jeskyních a teď tam vidíte ty malby, koukáte na ně. On říká, že podle něj nejsme homo sapiens, což teda si myslím už dlouho, při pohledu na současnou dobu, nevím ani, jestli jako to sapiens vůbec jako je na místě. Myslím z těch lidí, z těch sapiens celkem čiší, ale z těch výsledků ty naší činnosti moc ne, což je zvláštní rozpor. Možná, že to je přesně ten rozpor, který se dneska dotkneme. Ale on říká, že si myslí, že tenhle ten člověk, který před těma 30 nebo více tisíci lety maloval ty skalní kresby,
že by se o něm mohlo spíše říct, že je to homo spiritualis. Člověk spirituální, člověk, jehož jeden z hlavních motivů, jeden z hlavních hybatelů je spirit, je duch. A pak tam vypráví takovou zajímavou historku, která se mi zdála, že by tak mohla třeba nám trochu pomoct uchopit to téma. Že kdosi cestoval po Austrálii, průvodce jeho byl ten aboriginál, že jsme viděli, že to je to aboriginál, ten, který je odvozený z toho originálu. To vlastně jako ještě úplně není jako tak špatně kopírovaný. Ještě přímo odvozený z toho originálu, původní. A teď oni takhle cestují po té Austrálii a tam jsou taky skalní malby samozřejmě. A chlapík tam někam přijde s tímhletím svým průvodcem a průvodce se dívá na tu skalní malbu a ta skalní malba je poškozená, ať už ji poškodil někdo jako vandalsky, anebo ať už ji poškodili povětrnostní vlivy. Ten domorodec velmi zesmutní, nějak se někam ponoří a pak vezme nějaký barvy nebo nějaký nástroje a začne malovat a obnovovat tu kresbu. No, začne to obnovovat. A ten Evropán mu říká, proč to maluješ? Co tě k tomu vede? A on mu řekne, to nemaluju já. To maluje duch. Já to nemaluju. A myslím si, že dneska je velmi komplikovaný, aspoň pro nás, když mluvíme o duchovní cestě, tady to si představit, že skrze někoho jedná ten duch, že on se odevzdá tomu duchu, no, že se jako otevře, nechá se vést, ať ten duch to dělá, ať on to dělá. Jo, jasně, když pozorujete toho malých dětí, tak homo spiritualis je vyšitý. Jo, pak se to začnou učit ve školách, které jsou vlastně od toho, aby nás to odnaučili. A pak si říkáme homo sapiens, ale ve skutečnosti já bych dnešního člověka označil jako homo domesticus. To se mi zdá nejpřesnější označení pro nás. Homo domesticus. Marie Louis von France říká, že tak jako přírodní člověk krotí své vnitřní zvíře, to znamená, že s ním navazuje kontakt, miluje to zvíře a skrze tento vzájemný vztah oni spolu ladí ten krok, ten člověk a to zvíře. Takže moderní člověk své zvíře musí léčit. Neboť jsme někdy před 10 000 lety, možná ještě dřív, přišel na to, že nemusíme žádný zvíře krotit, že stačí ho přivázat za nohu k nějakému klacku. A ono to zvíře už tak nepobíhá. Je mnohem lépe kontrolovatelné. A prostě jenom onemocní. To je jediný. Pro mě homo domesticus je teda, to jsme my. A naučili jsme se přivazovat to svoje zvíře k tomu klacku. A když jsme na tom hodně dobře, tak zjistíme, že je nemocný. A když jsme na tom ještě líp, tak možná ho zkusíme nějak léčit. A možná tomu říkáme duchovní cesta. Já nevím. Mám mnoho lidí, kteří toto považují za duchovní cestu. Ale v každém případě bych řekl, že pokud si chceme nějak definovat, nějak jednoduše a pro nás pochopitelně a uchopitelně, co je duchovní cesta, tak to asi primárně znamená, že narážíme na to naše zvíře, který je nemocný, ať už si to uvědomujeme přímo nebo nepřímo. A že skrze jakousi léčbu toho zvířete se potom dostáváme k tomu spiritu, k tomu duchu. Jasně, že mnoho lidí může hledat tu cestu v něčem, čemu se říká náboženství. Myslím si, že to je zase ten homo domesticus, který má nějakého dílera, ten díler mu prostě věnuje, jak to má být. Potom nastávají další problémy. Nevím, jestli se tomu hledá říct duchovní cesta. Já si myslím, že moc ne. A to hlavně proto, že duch
A to je asi to hlavní, co se týká duchovní cesty. Se nedá ani uvázat za nohu, ani se nedá žádným způsobem predikovat, ani se nedá právě ochočit, ani ho nemůžete koupit, ani ho nemůžete vlastně domestikovat. Nejde to, prostě nejde to. Duch je duch a každý člověk, který jenom trochu vnímá to, co se tady děje, musí dřív nebo později se sklonit před tím, že duch je, já to řeknu jednoduchou větou, obsídlenou, duch si vzdane, kudy chce. Když s váma chce být, tak s váma bude, když s váma nechce být, tak s váma nebude. Není to vůbec na vás. Zdálo by se. No, v jistém smyslu by se zdálo, že se to nedá žádným způsobem vlastně zaručit. No, že ten duch dneska tady je, zítra tady nebude. Prostě si dělá, co chce. Vane si, kudy chce. To je nesmírně příjemné. Z určitého pohledu je to, já vám řeknu pár vtipů jenom tak jako na to dokreslení. Jak ten opat s tou jeptiškou hrajou ten ping-pong. To nevím, jestli znáte, ale mi se zdá, že je hodně dobrý, hrají ten ping-pong a opat prostě zasmečuje, netrefí stůl, řekne do prdele, kurva, sakra, vedle. Jeptiška mu říká na opat, že nepoužívejte to jméno boží nadarmo, víte, že Bůh to nemá rád. O, dobře, jasně, se hrou dál. Zase se netrefí. Himmel, Herrgott, set sacraments, element. Zase vedle. Otče, nedělejte takový věci, Bůh to nemá rád. Hrou dál a jenom blesk srazí jeptišku. A z nebe se ozve. Herrgott, Himmel, Herrgott. Prostě... jako lidé vůči duchu stále zůstáváme v ohromné nejistotě. A to je vlastně to, co člověka nakonec, pokud si to uvědomuje a pokud to připouští, tak ho to přivádí na tu duchovní cestu. Jung velmi krásně mluví o tom, co to je vlastně skutečná duchovní cesta a říká, že to je, že jediný, čím můžeme vykročit na duchovní cestu, je zaujmout religiózní postoj. Samozřejmě, že slovo religiózní pro nás v češtině se překládá jako pambičkářský, že jo? Jo? Religiózní rovná se pambičkářský. On to jako vysvětluje tak, že to rozhodně nemá na mysli. On tím právě říká, že religiózní od toho původního významu těch slov znamená, že to je obezřetná péče. Obezřetná péče. To vlastně znamená, že vím, že mám co dočinění s něčím, co mě daleko sáhle přesahuje, co vůbec nemám žádným způsobem prostě pod kontrolou, a to ani v nejmenším, ani v nejmenším. A přesto s tím chci navázat nějaký kontakt, a proto teda o tento kontakt pečuji, ale protože vím, že nevím, co to může přinést, tak je ta moje péče hodně obezřetná. Asi jako když tygrovi dávám prostě nějakou možnost kontaktu. Jo, a ne v pleci. V džungli. Řeknu ještě. Protože se mi zdá, že ten s tím taky souvisí. Jak ten chlapeček vyrůstal na okraji džungle, jeho rodiče na něj neměli moc času, a tak on si hodně hrál se zvířatama, s tím divoký džungle. Začal rozumět jejich způsobů jazyka a tak si samozřejmě všiml, že do sluně, který je tam tak vyšlo z té džungle, že nejde úplně dobře, že tak jako kulhá. Tak k němu přišel, všiml si, že prohlídnul jeho chodidlo, že tam je střep, chodidlo je poraněný, tak ten střep vyndal, tu ráno vyčistil, pěkně to ošetřil. Sluně tak s vděčností na něj pohlédlo a zmizelo. Pak uplynulo 40 let, z toho chlapce se stal muž, otec, dvou dětí, který vzal do cirkusu. Hodně se jim to líbilo, jak ty klauni tam žonglujou a to všechno. A pak takový čtyři sloni nastoupili do té manéže.
A jeden z těch slonů od začátku kouká na toho pána. Pak jemu přijde, pohladí ho chodokání. Pak vezme ty jeho děti, takhle do ty maléře. Houpe je takhle na noze. Potom je vzdredne vysoko do vzduchu. Pak si má práskne o zem a rozdupe je. To byl úplně jiný slon. Vzdupe je hrozně nepříjemný. Ale možná nám pomůže vysvětlit, co se myslí to religiozitou. Je to obezřetná péče. Obezřetná péče. Jo? Přistupuju k tomu se vší možnou, jaksi pečlivostí, a zároveň jsem kdykoliv připravený vzít nohy na ramena. Nebo nemohu vědět, s čím duch po druhé přijde. Jako ten, kdo zapomene na tento fakt, může mít ještě vážnější problémy, než řekněme ten, který utekl do konzumního stavu. Protože zapomněl, že duch si bere, kudy chce. To je teda první fáze, kterou bychom měli si uvědomovat, když se bavíme o duchovní cestě. Jo, o tom, co to je duchovní cesta. A teď teda mluvíme o vydělávání peněz. A pak uvidíme, jestli to spolu nějak souvisí. Co jsou vlastně peníze? Co, kde se to vzalo? Ten chlapík, který před 30 tisíce lety maloval obrazy, skrze něj pracoval ten duch. On to věděl. Věděl to stejně jako ten aboriginál. Mezi nima nebyl rozdíl. On prostě skrze sebe nechal promluvat toho ducha. Myslíte si, že ho zajímalo, jaký z toho bude mít užitek? Myslím v tomhletom smyslu. Když zkoumáte přírodní národy, tak zjistíte, že ano, jako ve společnosti je něco podstatného v tomto smyslu. Myslím, že se tomu říká prestiž. Ale v přírodních společnostech jsou pouze dvě figury, které mají trochu jinou prestiž než všichni ostatní, a to je náčelník a šaman. Všichni ostatní jsou běžní členy kmene, kteří si užívají své svobody, své normálnosti, svého života, prostě, který plyne někud někam, ale jestli by měli něco dělat za účelem nějakého zisku, nejsem si tím úplně jistý. Možná ani nevědí, o co jde. Kde vlastně vznikají peníze, že jo? Když půjdete v té historii, budete o tom uvažovat, tak zjistíte, že to je v tom momentě, kdy se abstrahovalo. Jestliže někde nadoluju sůl, protože hold, prostě mám to štěstí, že žiju někde, kde je sůl. Nevím, jestli to víte, mě tohle vždycky fascinuje. První obchodní stezky, které propojily celou Euroázii, byly stezky, kdy se obchodovalo se solí a s červenou hlinkou. Ta červená hlinka, to je vlastně zoxidovaná ruda, železná. Jo? A oxid nebo jak to, jste učili ve škole. Jedno, jak se tomu říká. Prostě to zoxidovalo, bylo to blíž tomu povrchu, zčervenalo to. A ty lidi tehdejší to dávali zejména do hrobů, protože věřili tomu, že to pomůže té reinkarnaci. Jo, že ten, koho pohřbívají, dostane tu červenou hlinku do toho hrobu, bude mít sebou krev, která mu pomůže se znovu narodit. Jo. Ta představa té reinkarnace je jedna z nejstarších představ, kterou lidi v sobě mají. Byly to první obchodní artikly, sůl a červená hlinka. No tak prostě to se jako směňovalo, že jo. Znamenalo to, že někdo musel něco vyrobit nebo získat, nějak vydobít a potom za tu konkrétní věc to prostě vyměnil. Jo, jako ta abstrakce vznikla mnohem a mnohem později. Jo? Ta abstrakce toho typu, že teda tady je tohle, tu jsou dva nějaký tovary a smění se za abstraktní hodnotu, jo? Za něco, co to jako zastupuje. Jo, jako za něco zástupného. Tedy člověk už musel být schopný ty abstraktní úvahy. A mně se zdá, jednou jsme o tomhle mluvili s mým kolegou Jardou Duškem, který navštívil Jižní Ameriku a byl tam jeli u těch Májů a všude tam v těch jako oblastech. A když jsme o tom mluvili do hloubky, o tom, co on tam viděl, co tam zažil,
Tak já jsem mu říkal, hele, mně to stejně připadá, že prostě ten Indián, který má to týpí, a to týpí jsou vlastně čtyři klacky otevřený kůží, pro mě je to největší bourák. Protože on mezi sebe a tu realitu nestaví vlastně nic. Nic jako zásadního. Když chce zažít něco duchovního, tak jde ke stromu. Nebo k vodopádu, k jezeru, k hoře. A tam zažívá kontakt s duchem, který to vytvořil. Jo, který ho vlastně v tomhle tom smyslu přesahuje. Když v týpí začne bydlet první běloši, tak v zimě vždycky zmrzli. A kde ani se na tím podívovali a říkali, to oni nevědí, že mráz se zastaví na hraně týpí. Mráz přece do týpí nemůže. Indiáni to věděli a proto nikdy nezmrzli. Ten bílý to jim neřekl a proto tam zmrzli. Už tam byl vidět trošku ten rozdíl v tom přístupu. Takže já jsem říkal, hele, mě přijdou ty lidi, co žili v těch jurtách a v těch týpí, jako největší pohodéři, protože prostě nepotřebovali se bránit, nepotřebovali se ochraňovat, nepotřebovali se takhle pojišťovat. A ten Jarden říkal, hele, je to zvláštní, ale když jsem se pohyboval tam někde, kde ty Májové mají ty své stavby a jsou fascinující, tak když to začnete zkoumat a začnete zjišťovat, jak je to vytvořený, tak samozřejmě dnešní náš technický rozum to moc nechápe, jak někdo může provrtat úzkou cestu, několik metrů, nějakou žulovou skálu, absolutně rovně, jo. Ještě jako přesně tak, jak to chce, jo. To nad tím rozum trochu zůstává stát. A přesto i ten Jaroslav mi řekl, já mám dojem, že oni museli něco opustit. A tyhle stavby jsou kompenzací. Kompenzací toho, co opustili. To týpí, tu jurtu, opustili, toho ducha, to ten přímý kontakt s tím duchem, a najednou to potřebují něčím vlastně nahradit. Potřebují mít stavbu, která vyvolává ten dojem, jo, která vlastně svým způsobem jako znovu jako pozdvihuje ducha toho člověka k něčemu teda takovýmu. Jinými slovy, ten homo spiritualis v jakýsi dávné minulosti, která je pro nás zřejmě už nepředstavitelná, je v přímém kontaktu s tím duchem. Duch a on, neříkám, že jsou to též, to rozhodně ne. Tak to nemůže být. Ale jejich kontakt je přímý. Jejich kontakt je přímý. A najednou mezi člověkem a duchem něco stojí. Říkejme tomu třeba civilizace. Ale to neznamená, že z lidské duše se ztratí potřeba toho ducha. Ona se neztratí, ona tam zůstává. Ona jenom není naplňovaná, ona jenom není uspokojovaná. Ale ta potřeba tam pořád je. Je velmi silná a je velmi intenzivní. A já jsem teda nakonec po všech těch úvahách a hlavně pozorováních toho, jaký třeba lidi některý mají vztah k penězům, jsem dospěl k tomu, že tato abstrakce je vlastně projekcí. Že je to projekce božský úrovně vědomí. Ono je to zajímavé už jenom na tom srovnání slova mana, což je univerzálně se vyskytující účinná síla, jo, jako určitý nějaký moci, nějaký energie, a many. Zdálo se mi, že to manitů vlastně přeměnili. Nevím, jestli by Indiáni to úplně rozuměli, ale jako, jsou ty manitů, jako. A že vlastně tato projekce té božské části, která není už žitá, to znamená, že moje existence není naplňovaná touto touhou, touto potřebou, tak získává projekční plátno. A toto projekční plátno jsou ty peníze. Takže můj vztah k Bohu, k duchu, už není naplňovaný přímým kontaktem s tím Bohem a s tím duchem, ale sekundárně prostřednictvím projekčních jaksi prostředků, myslím, že to je hezký slovo, prostředky, se stává jakoby naplňovaným. Jo? Je to tak asi podobný, mně se líbí slovo kompenzace, vím, že se s tím hodně dřív pracovalo,
A mě, že jsem četl ty případy těch, toho takzvaného překompenzování, jak se mi vždycky strašně líbily. Jo. Když nějaký muž, který měřil 1,40 m, prostě trpěl tím, že měří 1,40 m a jeho terapeut mu doporučil, aby pokaždý, když prochází dveřma, se sklonil, jako by mu ty dveře byly malý. Až už to přestalo vadit, mezi tím se z toho může stát Napoleon. A začal mít, on přestal mít problém, problém začal mít svět. Takhle to někdy bývá, skoro vždycky to tak bývá. V těch případech, kdy se věc prostě neřeší, ale překompenzuje. A u těch peněz zdá se, že jako toto je jeden z jejich největších problémů. Je to jako jedna z nejzajímavějších věcí, které peníze nesou, a jedna z nejkomplikovanějších kompenzací, které v sobě taky nesou. Protože samozřejmě, že když budete sledovat vztah lidí k penězům, tak budete vidět, že slovo bohatství obsahuje to slovo, že jo? Ten duch tam je, ten Bůh tam je přítomen. A co je vlastně teda bohatství? Je to to, že mám hodně peněz? A nebo to, že můj svět je bohatý? Že v něm je ten duch? Jo, i tady vidíme tu zvláštní, ten zvláštní, buď je to rozpor, nebo ne. Jo? V některých případech to je v rozporu, v některých případech to spolu jaksi jde. To taky není tak jednoduchý říct. Já, jak dělám ty své konzultace, tak jsem si zařídil takový zvláštní jako manévr. Vůbec bych ho neměl prozrazovat, ale prostě, no ne, to si způsobem jedno. Já prostě, když ke mně někdo přijde a ptá se mě, kolik mi má zaplatit za tu konzultaci, tak já mu řeknu, že minimum je 400 korun a většinou mu k tomu řeknu, že to je proto, že jsou lidé, kteří mají problémy s penězi a já těmto lidem vycházím vstříc, aby zaplatili těch svých 400 korun a cítili se dobře. Jo, že nejsou jako lůzři, který by na to neměli. No, poněvadž jako často přichází lidé jako rozklepaní a tak přesně řeknou si, tomu bude chtít vám, no, bude chtít tak 3-4, no. Vidím si, jak to tam mají na to připravení. No. Takže 400, ježišmarja, to je pravdě málo. Jako. A jen pak vždycky řeknou, helejte se, to je minimum, směrem nahoru to je vaše věc. To vůbec nechávám na vás, jak vy si to zhodnotíte, jako tu konzultaci. A mám teda vypozorovaný, že většinou ty úplně nejnormálnější lidi, řekl bych ty, kteří jsou jako ve skutečnosti bohatí, tak dají teda výrazně víc. Je jim to hloupý. Je jim to hloupý, dají výrazně víc prostě. Jo. Není to, rozhodně to nejsou ty lidi, kteří mají ty nuly na těch kontech. Jo. Jsou to normální lidi, jako jsme všichni ostatní. Ale je jim hloupý dát ty 400. Většinou dají kolem litru, některý i 15, některý i 2. Ale pak jsou takový ty, a to mám teda, to platí téměř bez výjimky, že ta konzultace se celá týká toho jejich jako bohatství. To znamená, že to auto, ve kterým ten člověk přijel, je tak ty 2 miliony minimálně nákupu. Jako. Pak řešíme ty pozemky, manželka je chce stáhnout o ty prachy. Jako. Bavíme se o tom hodinu a půl a já si říkám, já už to v té hlavě říkám, je to 600 nebo 800. Když má těch peněz hodně, tak je to 600. Jinak je to 800, prostě. S takovým tím, tady máte. Tady má, ať nežeru. Hrozně mě to baví, protože mě to je samozřejmě úplně jedno. Jo. Ale jako sociologicky je to zajímavé. Sociologicky je to velmi zajímavé. Protože ono to právě ukazuje na to, jak ten člověk je roztržený. Tak je roztržený na ty dva kusy. Jeden ten jeho kus je vlastně ten vztah k tomu duchu, který by ho skutečně učinil bohatým. To je jedno, kolik má v kešení. To totiž je absolutně jedno. O tom to vůbec není. A nebo je to ta náhrada, ta kompenzace, ta představa toho, že vlastně právě, jako to není nikdy takový úplně jistý, a možná, že já teď mám 10 milionů, možná jich mám 50, ale já přece nevím, jako jestli mě to zajistilo. Když jsem chtěl 50, říkal jsem si, chtělo by to 150, tak už by to bylo dobrý, teď mám 150, ale to mi nestačí, nestačí, ne, ne, ne. A zase ještě bych potřeboval víc, takže potom budu mít miliardu, ale tady je člověk, který má 20 miliard. Jako, on mi takhle jako leze do toho země, jako, chtělo by to 100 miliard a bude to dobrý, jako jo.
zase to nestačí. Prostě. A pak je pozorujete, jak platí v té hospodě. Prostě. Ano, jako tady. 3 koruny dyško. Ať nežeru. Jo? Přesně vidíte, jakoby, že jako v tomto případě se opravdu jedná o tu kompenzaci toho, to, co chybí na tom duchu a co ten duch tam nedává, protože ten člověk je vůči tomu uzavřený, dalo by se říct celé jednoduše, že má prostě to srdce zavřený. Myslím, že pak se to někde víc projevuje na tom svěrači, jako to přesouvá, jako a ten svěrač je hodně napnutý. A vlastně pořád je to jako špatně. Nikdy není jasný, jestli to bude v pořádku, jestli zítra ještě. No, dneska dobrý, ještě dneska, ještě dobrý. Zítra to jistý není. Taky může přijít ta měna. A taky euro se pohybe. No. A má ta koruna, vidíte. Z východu ten rubl, ze západu ten dolar, teď ještě to euro, jako ty do toho ty Arabové. Ne, ne, ne. Jako, nic není jistý a bohužel ničemu se nedá věřit a nikomu se nedá věřit. Takže v tomto smyslu bych řekl, že peníze jsou projekčním plátnem božské energie, kterou člověk potřebuje, po který touží a se kterou musí být v kontaktu. A jestliže s ní není v kontaktu, v tom přímém kontaktu, denodenním, v té přítomnosti, tak to jde přes to projekční plátno. To znamená přes ten vztah, jo, k tomuhle tomu, co samozřejmě samo o sobě není nic. Jo. A mně se ještě líbí, když to pozorujete na tom vývoji, kterým peníze procházejí, že skutečně ještě někdy v té hlubší minulosti ty peníze fakt něco byly. Jo? Řekněme, že zlato, který jsem si taky říkal vždycky, proč ty lidi k tomu zlatu mají takový vztah, jako, kde se to vzalo. Protože to je taky hluboká tradice. A nemůžu si zbavit pocitu, že i to zlato muselo v člověku vyvolávat ten duchovní trans. Jo? Tento vzpomínku na toho ducha, jo, že to, nevím, jestli to je jenom s tím sluncem, nebo s čím to je všem spjatý, ale že rozhodně to muselo prostě vyvolávat jaksi tuto zvláštní spojitost, ten duchovní, ten transovní stav, a protože to v člověku vyvolává tady to, tak k tomu získává ten vztah. Takže dřív, dejme tomu, to aspoň bylo odvozený od něčeho, nebo ten briliant, diamant. Jako místo toho, aby člověk vlastně ten diamant měl v sobě, tak je prostě posraný z toho, že tam není má jo, a krku mu něco vysí. A ještě se kvůli tomu zabije. Úžasný. Když se takhle na to člověk podívá, tak samozřejmě si může klást mnoho otázek. Ale rozhodně bych řekl, že ještě pořád to mohlo být podložený něčím skutečným. A jak se čím dál víc ukazuje, že to je ta projekce, to se ukazuje na tom, že už to právě ani něčím podložený není. No. Dneska vlastně trh má vlastnosti člověka a řekl bych, že ne úplně jako Buddhy. Řekl bych, že současný trh má vlastnosti v lepším případě neurotika, v horším případě bych řekl, že je možno mluvit o psychóze. Jako co se týče trhu, jako takovýho. No, už jenom to slovo trh je fakt jako zajímavý. Nevím, jestli víte, o čem to původně vlastně je uvozený. No, to bylo od toho, že když někdo uzavíral nějakou smlouvu, tak se to často stvrzovalo tím, že byla nějaká věc, třeba kus hadru, to samozřejmě posvátnýho, to nebyl nějaký hadrský vytírat, posvátný hadr, který se roztrhnul na dva kusy. Jo, a ta smlouva se stvrzovala tím, že ty dva kusy museli do sebe pasovat. To máte, jako dneska máme ty karty, taky to musí pasovat. Naplikáte to tam. A pak je to schváleno. To mi takový ta představa, že prostě ten Bůh, víte, vy jste v chvilku fakt jako v krajní nejistotě. No, strčíte tam tu kartu, ale ráno se to vždycky nejsložitější, protože tam se čeká dlouho, ne fronta, už tam někde, kde by. Schváleno. Je to dobrý. Bůh to schválil. Stačí dva odčenáši. Takže pokud se na to podíváme z tohohle úhlu pohledu, tak bychom mohli říct, že tady skutečně proti sobě stojí dva elementy, které se prostě nepotkávají. První element je duch jako takovej, druhý element je projekce ducha.
Jo? Jestliže toho ducha a tu svoji potřebu ducha budu kompenzovat a projikovat, tak samozřejmě vytvořím civilizaci, která v současné době je úžasná v tom, že už jako, myslím, že tady těsně předtím, že by to na nás jako spadlo celý. A to znamená, že se zdá, že je to i kontraproduktivní. Jo? Má to i svoje kontraproduktivní dopady, na který tak jako koukáme, moc nevíme, co s tím. Možná, že tam se ten duch a ta civilizace konečně potkávají. Jsou absolutně nevyzpytatelný. Vůbec jako nevíme, co od nich můžeme čekat. Pak je ještě jedna rovina, kterou bych chtěl zmínit, a která mě teda nikdy nenapadla, ale četl jsem to v nějakém analytickém článku, kde tam někdo říká, že na peníze je možno se dívat jako na jazyk. To mě nikdy nenapadlo. Jo? Jako dívat se na to jako na jazyk, jako na dorozumívací prostředek. Ten člověk tam říkal, že většina lidí je negramotná, co se týče tohoto používání jazyka, a jako argument, měl velmi zajímavý argument, řekl, že jazyk slouží k tomu, aby neviditelné se stalo viditelným. Jo, aby to, co jaksi není viditelné, se stalo zjevným. A aby to bylo možno sdílet. Jo, v tomto smyslu bychom skutečně mohli říct, že jakási latentní povaha peněz by mohla souviset s nějakým jazykem, kterým moc nerozumíme, ve kterém se moc nevyznáme, nechápeme ho, hlavně neurčujeme ani gramatiku, ani nic takového. To za nás určují úplně jiní lidi. A my jenom se tak jako s takovým vždycky zpožděním dovídáme, že to už zase není takhle, ale nějak jinak. Většinou já to vždycky zjistím, když vyplňuji daňový přiznání. Já nevím, jestli vyplňujete daňový přiznání, ale je to, dřív mě to docela rozčinovalo, dneska už čekám, s čím zase přijdou kluci. Předtím jste mohli. Zase platíte, že jo, to asi víte, že musíte platit na doktora, ačkoliv do doktora nechodíte. To jsem se dozvěděl, že je proto, že jsme solidární. Pak platíte na důchod, který mi nedostanete. To nevím, jestli se týká taky solidarity. Velice mě nadchly, asi před 2 lety mě poslali z tohoto úřadu takovej. Podle stylu dopisu jsem poznal, že nejsem jediný, kdo ho dostal. Vypadalo to jako oběžný. A bylo tam napsáno, vyplatíte tolik a tolik, váš důchod bude 10 500. Říkal jsem, tyhle, to je fakt dobrý, jako. To bych nečekal. Myslel jsem, že nebudu mít nic. A vidíte, 10 500. A oni napsali, kdybyste chtěl o 1 000 korun víc, jako toho důchodu, tak začněte nám posílat o 10 000 korun víc měsíčně. Nevím, jestli jste to taky rozdali, tenhle ten oběžní, ale mě teda opravdu pobavil, jako, protože jsem si říkal, ty kluci jako, ty se zamysleli. A věřím, že tak jeden z těch 10 000 se na to nemůže chytit, jako. Nebo možná jeho finanční poradce, který za to dostane dobrou provizi. Takže když se na to podíváme z tohohle úhlu pohledu, tak se zdá, že skutečně se pohybujeme ve světě, který vlastně nedává vůbec žádný smysl, kde se na nás mluví jazykem, kterým vůbec nerozumíme, kde svým způsobem sledujeme jenom, jak v našem bezduchém světě, ve kterém jsme nuceni existovat, a mnoho lidí si toho ještě ani nevšimlo, že ten svět je bezduchý, ještě ke všemu, jako si odpracujeme svoji vlastní likvidaci. Nedávno jsem o tom mluvil s jedním kamarádem a on mi říkal, hele, ty vidíš vlastně tady ten svět? Já říkám, to je koncentrační tábor. On říkal, počkej, koncentrační tábor, není to přehnaný, jako. A říkám, ne. V koncentračním táboře je to zařízení tak, že si odpracuješ vlastní likvidaci. Tak jako ani nepřemýšlel dlouho, to mě přišlo zajímavé. Dlouho nepřemýšlel a pak říkal, já víš, že to tak asi je. A říkal, máš let nějakou jinou možnost? No, žádnou jinou jsem zatím neobjevil. Já jsem mu říkal, vidíš. A pokud si tím nechá zkazit náladu, tak tě mají. Jo, protože pak jako vlastně ještě ke všemu si tu duši necháš otrávit tím jeden, který vlastně je přítomen v tom prostoru. Takže
Když se nad tímhle člověk zamyslí, tak se samozřejmě musí zeptat, jak je to možné, že přijdete k tomu hoštaplerovi, on vám udělá v hlavě bordel a nechá si za to zaplatit 3 000 korun. Jak teda souvisí duchovní cesta a vydělávání peněz? Není to náhodou, není to podezření, že někdo, kdo je ještě zmatenější než vy, vám pumpne další peněženku? Protože to guru nebo já nevím co, jeho hovno nesmrdí. Samozřejmě, že když tohle to pozorujete a říkáte si, jak to teda vlastně je, tak to ve vás může skutečně vyvolat dojem, že někde něco není v pořádku. Že někde něco prostě není v pořádku. A já jsem na tom velmi podobně, že jsem o tom taky začal uvažovat. A protože jsem to začal pozorovat, tak jsem si vlastně uvědomil, že to takhle jednoduchý není. Takhle to vypadá jenom na první pohled. Ve skutečnosti na konci každé té cesty je nějaká lidská bytost. Je tam nějaký lidský srdce a je tam nějaká mysl, která je relativně autonomní. Je jenom v nějakém prostoru, který samozřejmě nemůže ovládat, protože ten si vytváříme my všichni dohromady. Ten je opravdu silnější než nimi. A tak jsem dospěl k tomu, že... A vemu to zase z obou těch stran. Ve skutečnosti podle mě tady existují dva kapitály na té planetě. První kapitál vzniká jako produkt této neurózy, o které jsem tady mluvil. To znamená, on je produktem strachu. Na jeho koncových úrovních jsou velmoci, jaderné zbraně, to je nějaký nátlak, nějaký duch otroství a taky toho koncentračního tábora. To je jedna úroveň toho kapitálu. A přibývající miliardáři. Jo, jako zužující se vlastně okruh. Pak je ale zajímavý, že existuje kapitál, který má, nevím, kterýho je víc, protože jsem ekonom, ale nejsou tady jenom lidi. A jo, a to ještě jsem chtěl říct, že lidé, kteří se podílejí na rozvoji tady toho kapitálu, jsou lidé, kteří, a to si člověk musí vždycky sáhnout do svého vlastního svědomí, kteří dělají to, co se jim nelíbí, protože za to dostanou zaplaceno. Jednoduše řečeno, pokud dělám to, co se mi nelíbí, abych za to dostal zaplaceno, tak se podílím na tomhle kapitálu. Jako na vědomé úrovni, se jim to nelíbí? Prostě přesně tak. Dělám něco, co se mi nelíbí. A dělám to proto, abych za to dostal zaplaceno. To znamená, že můj motiv jsou fakt ty peníze. A myslím si, že to je ta, já nevím, jestli to je půl na půl, jo, to skutečně nejsem jasnou věc. Ale prostě vím, že tahle ta část toho kapitálu, který v podstatě je destruktivní a je tou projekcí toho ducha, to znamená, že jeho efekt zpětný je drtivý a jeho koncový výstup je koncentrační tábor, je zamotaná tady do toho. Jo, je to daný tady tím. Mockrát jsem slyšel od lidí, že mi řeknou, ta práce je hnusná, kterou dělám. Ale zaplatím nájem, zaplatím hypotéku a tak dále. A můžeme jen taky nedovčit. Druhá část, a ta se mi zdá, že je úplně jiná, a tam bych teda, a tady bych řekl, že nelze téměř mluvit ani o duchovní cestě, možná jenom o tom vydělávání peněz, a to slovo vydělávání se mi zdá, že je tam velmi přesné. To, že se tam prostě vydělává taková ta hromada smradlavá, prostě obrovská. Jo, která působí to, co působí. Ale snad mi dáte za pravdu, já jsem poznal i mnoho lidí, kteří to, co dělají, nemají jako primární motivace, nejsou peníze. Ne. Primární motivace je chuť k té aktivitě. Chuť k té činnosti. Chuť k seberealizaci. Je úplně jedno. Ten člověk zpočátku, když ho sledujete, tak vůbec se nezabývá tím, jako kolik bude za to mít peněz, nebo jak mu to bude jako vydělávat. Prostě on chce dělat tohle hotovo. My jsme jeden čas učili ve škole, kam přicházeli lidi se učit herectví. Já jsem tam učil psychologii, říkal jsem si,
učit psychologii herce ještě nebylo tak strašný. Jo. Vrchol byl, když mi řekli, že mám učit psychologii baletky. U muzikantů to taky ještě šlo. Ale u těch baletek tam jsem opravdu jako nebyl schopný. No. Tam, pak jsem teda z té školy odešel, když jsem říkal, ne, nezlepte se, já nemůžu učit psychologii baletky. Prostě. Nic proti baletkám, jako. Jsou skvělý. No. Ale vůbec nechápu, proč by někdo měl učit psychologii a už vůbec ne, proč bych to měl dělat já. A tenkrát jsme pozorovali, že třeba ty studenti, kteří přicházejí na tu školu učit se třeba herectví, se vlastně rekrutujou taky. Jo? Neříkám, že tam škála samozřejmě velmi široká, velmi, velmi pestrá, ale v zásadě by se dalo říct, že jsou tam dva póly. Ten první pól říká, naučte mě herectví. To je vlastně jako něco jako nejšílenějšího, co si můžete představit. Já jsem tady přišel, co naučit herectví. Takových lidí je tam 80% jako nejméně. Nejméně. No, neříkám, že je to jako jedna a nula, ale prostě v této škále takových lidí tam přichází úplně nejvíc. A samozřejmě, že když nejste Jarda Dušek, tak s tím nemáte problém. Když jste nějaký herec, říkali mi nějakým herci, nemůžu ho jmenovat, ale říkali, tenhle ten zahraje úplně všechno, kromě lidí. Když jste tenhle ten druh učitele, tak s tím taky nemáte problém. Je učitel tady to. Ale pokud vlastně s ním chcete jít tomu herectví, který nemá být žádným druhem předstírání, tak budete mít problém. A pak se najednou všimnete, že jako mezi těma všema lidma se tam za těch 10 let prostě objeví asi 3 nebo 4, který nemáte co učit. Oni tam přišli už jako partneři, jo? Oni už tam přišli jako s tímhletím zaměřením. Oni už jsou vlastně hotoví. Vy jediný, o co usilujete, jim to jako nějak nepokazit, nějaký, jo, jako nějaké prostě nereformovat. A vidíte, že jediné, co potřebují, je získat nějaký typ zkušenosti, jo? Nějaký hodiny, které si prostě nalítají a v klidu budou dělat to svý. Takže v tom je asi ten rozdíl. V tom je asi ten rozdíl mezi těmi lidmi. Je jedno, jestli dělají herce, tramvajáka, muzikanta, nebo inženýra, stavaře, prostě, nebo právníka. To je úplně jedno. To je čistě věc, jak je člověk orientovaný, kterým směrem se vydává v svém životě. Ale podstatný je, jestli to pro něj je jakási jako nevyhnutelnost. Jestli vlastně nemůže jinak. A proto jde touto cestou. A on se netáže, kolik mu z toho káple. On se táže jinak. Táže se, zda tu věc, zda pro ní má tu pečeť a zda ji může vykonávat v souladu s tím vesmírem. A samozřejmě, že ve většině takovýchto případů prostě dřív nebo později tam přijdou ty peníze a přijde jich tam víc, než jich ten člověk potřebuje. Samozřejmě, protože se bavíme o tom druhém kapitálu. Jo, ne o tom, který, jako jeho, který je plodem strachu, úzkosti a projekcí. Bavíme se o tom, který je jaksi v souladu s tím jazykem, jazykem, kterým se vyjadřuje to bohatství. To bohatství, které je v tom člověku. To je v něm, to má v sobě. To on rozvíjí ve vztahu k tomu duchu. A protože duch není idiot a ví, že musíte platit složenky a dřív nebo později vlastně budete jenom přemýšlet, co s tím jako máte dělat. Jo, s penězma, který k vám plynou. Prostě ne v tom smyslu, jako, jestli jich máte hodně nebo málo, protože že on, ta jednoduchá definice bohatství říká přece to, že bohatý je ten člověk, který mu stačí to, co má. To je bohatý člověk. Jo, jestli se to měří jako výškou konta, to je nesmysl. Bohatý člověk je ten, který je spokojený, šťastný s tím, co má. Tomu úplně stačí. Nepotřebuje. Že jo, Indián přece také jako nedobýval víc, než to potřeboval. Vzal si to, co potřeboval, zbytek nechal vejít. No, nebo se o to rozdělil. A v tomhletom smyslu bych řekl, že pokud bychom skutečně hledali teda tu duchovní cestu a to vydělávání peněz a hledali bychom mezi tím tu spojitost, tak bychom skutečně museli říct, že ty peníze v tomhle smyslu
by asi spíš ukazovaly jakýsi nivo, ve kterém se člověk nalézá. No, protože někdo jiný, něco jiného je adept, něco jiného je tovariš, něco jiného je mistr, něco jiného je velmistr. No, když to potom sledujete, já jsem se schválně ještě díval, si znáte, že jo, některý ty duchovní mistry, například myslím, že velmi zajímavý po této stránce je ten Osho. Nevím, jestli jste se tím někdy zabývali, Osho sbíral měli stovky? Že jo? Prosil. I ženy sbíral. Nevím, jestli za ně platil. On asi neplatil ani za ty Rolls-Royce. Ale v jistém smyslu bych řekl, že jako těžko vlastně člověk může svoji zkušenost porovnávat s tou jeho zkušeností, protože žil v jiném světě, v jiném levelu právě, pohyboval se někde jinde a ty lidi, kteří za ním třeba docházeli, pro ně nebyl tak velký problém mu dát toho Rolls-Royce, a když mu řekl, že se mu Rolls-Royce, tady ten Rolls-Royce se mi líbí. Ale já si osobně myslím, že u toho Osha to mohl být jakýsi druh záliby, jakýsi druh ironie a možná jakýsi druh zrcadla, který nabízel on těm establishmentům, protože asi víte, že jeho ty establishmenty fakt nenáviděli. On si v podstatě postavil svůj vlastní stát, že jo, protože tam někde na tý nevadský kůž. On nikam nesměl potom vlastně. No jasně, on se dokonce říká, že oni ho vlastně vyřídili, on musel nouzově lítat Concordem soukromým, nevím, kolik jich měl. A on byl donucený někde na nějakou technickou potíž, byl donucený přistát právě na veřejném letišti. Oni ho okamžitě prohlídli celý to letadlo, rozšroubovali šroubku a hnedka na to vlítli prostě všechny ty tajní služby. A říká se, že od té doby on právě choravěl, až teda zemřel na to rakovinu, no, že jsou i takové teorie, že mu tam něco dali do kafe. No, což, jak se to mu říká dneska? Konspirace? Ne, to co v tom v té Anglii nebo Francii. To... Novičok. Dali mu tam asi stav nějaký staryčok. Něco mu tam šoupil prostě. Ale taky se o tom takhle mluví, taky se o tom takhle uvažuje, ale já bych řekl, že tam už se bavíme vlastně o určitém druhu povahy toho kterého mistra a toho kterého zrcadlení, který si on vybral. Rozhodně nemám u něj pocit, že by jako ty peníze jako takový pro ně hrály takovou roli. Jo, spíš prostě ho to vyneslo do této úrovně. Vím, že Krishnamurti, když jsem se to dočet, že jsem sbíral boty. Ten chlap prý měl ve skříni prostě strašně moc bot. Nevím, jestli měl boty podle nálady, nebo podle jako ročního období, nebo jak to měl, ale ten zase teda měl ty boty, prej, jo, jako. Bůh ví, jak to je, jo, a co, jako v tomhletom smyslu, vlastně to všechno znamená, ale rozhodně bych řekl, kdybych tohleto zase jako odlišil, protože nemá cenu se bavit o konkrétních příkladech, stejně o nich nevíme nic. Jenom to, co nám někdo řekl. S těmi lidmi už si asi nepokecáme. Ale pokud bych to rozlišil, tak bych to rozlišil takto. Ta první část, jak jsem řekl, je kolem strachu. Tedy i když mám 100 miliard, stejně je to málo. Nezajistí mě to. Před mým vlastním stínem, před mým vlastním strachem, jo? Před mojí vlastní nejistotou, z toho ducha jako takového, protože možná už jsem si toho xkrát povšiml, že duch stejně tak, jak umí stavět, tak umí bořit a udělá to Einsteinberg. Velmi rychle. Celkem s tím problém. Žádný nemá. A pak je ta druhá část. A tam bych řekl, že člověk, ke kterému plynou nějaký peníze nebo se stane součástí nějakého proudu, tak musí začít dřív nebo později uvažovat, co s tím udělá, protože si všimne, pokud teda opravdu jeho cesta je duchovní, pokud to není jako překompenzovaná úzkost nebo strach, pokud jeho cesta je skutečně duchovní, tak on dřív nebo později narazí na to, že těch peněz k němu plyne víc, než on jich potřebuje. To je jedno o kolik. Víc. Protože on taky to tak může udělat, že jako si udělá tu hromadu a zase ještě větší hromadu a ještě větší hromadu. Ale možná, a podle mě to takhle bude i mezi těma miliardářema, v
určitý moment postřehne, a já jsem, když jsem o tom dneska uvažoval, tak jsem si říkal, možná, že tyhle ty lidi jsou ty, protože i mezi císaři a králi to takhle bylo. Že některý ten císař měl tu pečeť toho ducha, ale některý ne. A taky to byl král, taky to byl císař, taky nosil tu korunu. A jeden byl z růda, nesmyslná osoba, v jeho špatách prostě následoval jenom jako katastrofa, bolest a destrukce. A někdo jiný, pro mě je to furt ten Karel IV. A dokonce si myslím, že ta jeho stopa byla tak mocná, že ještě my z toho profitujeme. Ačkoliv v podstatě v jeho smrti se neděje nic jiného než jenom devalvace. No, víceméně bych řekl, že nic jiného než devalvace postupná se tady neděje. A přesto ještě pořád ta hodnota je velmi vysoko. No, pokud bychom se na ní podívali, nezaujete, což my moc neumíme, že jsme ty Češi, že jo? Že ne. Tak se má Čech podívat na Čecha, nezaujete. To je složitý. Ale kdybychom to aspoň trochu uměli, tak věřím tomu, že bychom toto mohli postřehnout. Jo? Že i mezi těmito lidmi, kteří byli tady jaksi povoláni k tomu, aby něco spravovali, jsou tyto rozdíly. Je tam ta pečeť, anebo vlastně je devalvovaná, je jakoby je pokažená. A tak se mi zdá, že i mezi těma lidma, mezi kterými plyne třeba trochu víc peněz, nebo výrazně víc peněz, i dneska můžeme vidět, samozřejmě mě asi osobně moc neznáme, ale i mezi nima můžeme vidět, že jako jak ty peníze používají, na co, jakým způsobem vlastně, jo? Jakým způsobem nechávají ty peníze týst a za jakým účelem, jo? Za jakým účelem, co je vlastně tím motivem, jo? Jestli to je ten společný prospěch, anebo jestli to je zase ten strach, jo? Tedy nějaký typ agrese nebo jako nesmyslnosti vlastně. A tak se mi zdá, že možná ty peníze nejsou to, co zrcadlí tu duchovní cestu. Protože hodně peněz může mít i ten, kdo s duchem nemá vůbec nic společného. Ale spíš to, jakým způsobem jsou užívány. Jakým způsobem s nima pracujeme. Jo? Jakým způsobem necháváme proudit tu energii, protože možná, že jste si všimli, že je to vlastně nějaký proud. Jo? Na kterém vy se můžete podílet víc nebo míň, můžete být hodně daleko, nebo můžete být k němu blíž, ale v každém případě je to nějaká energie, která někam plyne. A jak říkám, já jsem nakonec dospěl tady k tomu zjištění. Pro mě jsou tu dva kapitály. Jeden, který s tím duchem fakt souvisí, a jeden, který stojí ne proti němu, ale mimo něj. Jo, který je pokřivený, vlastně zvláštním způsobem deformovaný a, jak říkám, vytváří ten koncentrační tábor. A ten druhý je ten, který to kompenzuje. Který to kompenzuje, vyvažuje, zličťuje, prokysličuje a tvoří z našeho života vlastně něco, co je daleko zajímavější. A zase bych řekl, nevím, třeba to vidíte vy jinak, ale moje zkušenost je taková, že jsme v tomto smyslu obvykle v zajetí zvláštního druhu předsudku, který říká, že většina lidí jsou blbci. Hodně lidí si to fakt myslí. A já se vždycky ptám, kolik blbců si v životě fakt potkal? Já třeba můžu říct ve svém životě opravdový blbce, jsem potkal tak 4 nebo 5. Jako opravdový. Se kterýma fakt nebyla řeč prostě, jo. A který ještě měli navíc tu tendenci jako mě jako ničit můj život velmi aktivně. Jinak potkávám lidský bytosti s víc nebo méně otevřeným srdcem, s otevřenou myslí a s velmi přátelským vyzařováním a s velmi konstruktivním způsobem života. Takže tomu prostě nemůžu věřit. Spíš se mi zdá, že taková ta negativní energie je víc vidět, jak se říká, ty lidi víc křičej, víc na sebe upozorňují, vypadá to, jako by to takhle bylo, ale ve skutečnosti myslím, že jich je daleko méně, než jak to vypadá. Jo? Neříkám, že jsou méně mocní, to ne. Ale co se týče tohoto, bych řekl, že ten rozdíl je veliký. A takhle si myslím, že to je i co se týče tady toho. A můžu říct, že já mám teda konkrétní s tím zkušenost, protože je to takový teď hrozně debilní, že to takhle řeknu, ale prostě jsem to myslím stejně jednou někde říkal. My, a navíc my na těch představeních to říkáme vždycky, jo,
My vlastně hrajeme ty 4 dohody a tu 5. dohodu. Jo, a mimo jiný. My jsme u toho biznesu. My jsme vydali CDčko písniček ze 4 dohod, z 5. dohody. Občas se nás lidi ptají, jestli se ty písničky můžou poslechnout i někde jinde. A já jsem to dneska přinesl. Myslím, že jich tady je tady. Asi 8, že měl jsem jich původně víc a cestou jsem nějaký rozdal. Kdyby to někoho zajímalo, můžete si je koupit. Jsem jistý, kolik. Ale chtěl jsem říct, že my, když jsme zjistili, že vlastně hrajeme nějaké představení, a možná, že to je to, jako já můžu mluvit z naší zkušenosti. Začali jsme hrát představení, 4 dohody. Začalo to celý tím, že Jarda Dušek mi napsal SMS-ku, přečti si 4 dohody, je to skvělá věc. Přečte jsem si 4 dohody, říkal si, no. A vrátil jsem se k Jungovi. Jarda zaspíšel a říkal, co říkáš na ty 4 dohody? Já říkal, dobrý, v pohodě, super. No ne, já si myslím, že bychom to měli hrát jako představení. Jako představení. Jak to jsi řekl hrák? No, to já nevím. Následovalo půl roku, prostě jsme se scházeli, debatovali. Myslím si, že nejvíc pro nás asi zřejmě bylo podstatné dvě věci. První byla ta, že jsme se rovnou nějak jako domluvili na tom, že by za tím mluveným slovem zněla ta hudba prostě. Jo? To znamená, že by, jsem říkal od začátku, ať je tam podprahová hudba, která pomůže lidem uvolnit vědomí, jako uvolnit tu mysl. My se nesoustředili jenom na ty slova. Jasně? V tom jsme si jako rozuměli poměrně rychle a pak jsme hledali ten způsob, jak to jako ten klíč. Čtete Luise, že jo? První dohoda, druhá dohoda, třetí dohoda. A jak ten klíč prostě, no. A jak jsme se víc a víc bavili, tak jsme všichni si vybavovali přesně to, co vás odvádí od těch 4 dohod. A zjistíte, že to je vlastně výchova. Že to je ta domestikace, jo? Ten domestikus. A v tom jsme našli ten klíč. Budeme se na to dívat z pohledu toho dítěte, který je odváděný od těch 4 dohod, se kterýma přirozeně přichází a moc dobře ví, že proč říkat něco, co tak není, proč přikládat váhu něčemu, co to nemá, proč si vytvářet předsudek, když se přece můžu každýho na všechno zeptat, ne? Jako, a proč bych dělal něco hůř než umění? Je to jednoduchý. Tak proč to sakra jako nakonec se dělá? Takže tenhle den, když jsme k tomu našli a říkali jsme si, fajn, začneme to hrát. Já se do dneška pamatuju, že první recenze, která vyšla na nějakých novinách, řekla, to není divadelní představení. Pak spousta lidí, se kterými jsme o tom třeba mluvili, říkali, jak to chcete hrát, to přece nejde hrát. To si můžete jenom číst, ale jako nebo to, co s tím chcete dělat? Jako. Ty stejní lidi, když jsme s nimi pak mluvili třeba po 2 nebo 3 letech, říkali, výborný komerční tah. Mně to přišlo úplně skvělý. Jo. Když jsme to začali hrát, my jsme opravdu žili v takové představě, že se to bude hrát 1 nebo 2, právě pro takový magory, jako jsme my, že jo, říkali jsme si, kolik všech tým Praze může být, tak to budeme hrát 2x za měsíc, tak pro 100 lidí. A najednou to chodili. Já jsem teda, na rozdíl od Jardy, daleko víc jako důvěřoval té jeho schopnosti vlastně tyhle věci jako okysličit a předat, jo. Takže vidíte, že tam jsou lidi, já mám hrozně rád na tom představení, tak tam přijde vždycky ten nasranej chlap, který je tam přitáhla ta manželka. Jednou za půl roku jsem dostal, můžeš jít do divadla? A přijde, sedí takhle, kouká. Jo, tam jde takový hodně. Bejvaj tam, vůbec jich není málo. A oni potom tak po 4 hodině, po 20 minutách trochu jako začnou tát, pak jako někdy se i zasměl. Pak už vidí, tak se jim zvedají takhle ty koutky. Pak takhle vezme tu mačelku za tu ruku. To mám hrozně. Takže tomuhle jsem věřil. Já jsem věřil tomu, že ten Jarda tuhle schopnost má a že to bude umět vlastně tímhle způsobem předávat. Ale to, že to budeme hrát 15 let a že to bude pořád vyprodaný, to nenapadlo nikoho. No, ono to mělo nějaký zvláštní druh vlastně synergie, kterou to prostě s tím prostorem se propojilo. A myslím si, že to je přesně ten případ.
To je prostě přesně ten případ. Jo. My jsme to nedělali kvůli tomu, aby jsme vydělávali ty peníze. Jo. My jsme to chtěli dělat. Zajímalo nás to. A já jsem, že jo, já jsem pro Jardu byl partner v tom smyslu, že mě ty indiáni zajímají strašně dlouho a tohle pro mě bylo jako propojení s nějakou indiánskou filozofií. Takže dobrý, tak jsme to začali hrát. No jo, po 3-4 letech se ukázalo, že se by bylo dobrý s tím jezdit po republice. A teď, když jsme přijeli prostě poprvé do nějakého divadla, tak tam najednou bylo prostě 600 lidí. A tržba byla 250 tisíc korun. Tak jsme takhle seděli. Koukali jsme jako na tu hromadu. A říkali jsme, co jsi dělali? No a jak jsme tak potom jako uvažovali, tak jako první, co nás všechny napadlo, bylo to, že to nejsou naše peníze prostě, jo. Že nejsou naše. Že je tam přinesli ty lidi, kteří v jistém smyslu jsou spojený nebo propojuje je nějaká, neříkám, že je to myšlenka, ale je to nějaký úhel pohledu. Jo, je to něco prostě, co patří tomu celku. Ten celek to tam přinesl, takhle to tam leží na té hromadě a když se jsme se představili, počkej, tak jako dneska hrajeme tak v Přerově, zítra hrajeme ve Zlíně, takže to jako bude na konci milion. Máme čtvrtit prostě jakýhle mamuta. No a tak nás napadlo, že vlastně jediný smysluplný využití tady těch peněz spočívá v tom, že my si vezmeme ten kousek, který jsme si vždycky brali, který prostě na který jsme jako zvyklí, a ten, který zbyde, prostě dáme někam, kde my můžeme rozhodnout, kam ty peníze půjdou. Takže u vás ve Zlíně děláte slepecký hole, který poznají, která tramvaj přijíždí, a ten nevědomý člověk mu to jako pomůže. No tak my vám tady rádi dáme 50 tisíc korun. Udělejte ty holí víc, nebo jedete lepší. Prostě, nebo jedete, já nevím, prostě na ruku toho konkrétního člověka. To je jedno, prostě použijte to, jak vy si myslíte. Do dneška si vybavuji v Karlových Varech nějaký slepej cikán, dostal prostě takovýhle peníze, svýho syna donutil, aby tam zaspíval píseň, krásnou. A pak říkal, víte, já jsem nevědomý celý život, ale o tu mělcu peníze jsem ještě nedostal. A vlastně najednou zjistíte, že tohle je způsob, je to možnost, kterou můžete prostě, jako jak říkám, jako ten indián, neveme si všechno, vezme si to, co potřebuje a zbytek poskytne tomu celku, protože to je normální. Jo. A od té doby, protože to vím, tak jsem samozřejmě přesvědčený o tom, že existuje takovýhle kapitál a že rozhodně není zanedbatelný. Protože vzniká všude tam, kde ten člověk si řekne, dobrý, tohle mě stačí a co s tím zbytkem? Jo. Na rozdíl od jiného, ještě to řeknu jednou jako příklad, protože to jsem netušil. Já jsem jednou v životě mluvil s miliardářem, osobně. A vůbec žádný pitomec to neměl. A já mu říkám, co kamarádi, co přátelé. A on řekl, od určitýho množství peněz nemáš přátelé. Tak to je pro mě ta druhá hromada. To je ta druhá hromada. Prostě, jo. Takže z tohoto pohledu bych skutečně vedl jakýsi rozlišovací, jakousi rozlišovací čáru mezi dvěma cestami, přičemž ta první, o které jsem mluvil víc a je asi taky víc na očích, jenom víc jaksi, víc exponována, bude ta, kterou vnímáme jako negativní, která není duchem jako takovým, nýbrž je pouhou jeho náhražkou, je pouhou jeho kompenzací a má všechny tyto vlastnosti a z našeho života dělá spíš karikaturu života, není to potom život, je to živoření. Je to, a říkám, podívíme se na něm všude tam, kde děláme věci, které nemáme rádi, se kterými nesouhlasíme, protože za ně dostaneme zaplaceno. To je ten důvod. A myslím si, že ta druhá část, která s tím duchem souvisí mnohem víc a mnohem přímějším způsobem, je ta, kde dělám věc proto, že jsem jí posedlej, naplněnej, pronásleduje mě, nemůžu jinak. A bez úvah, jo, bez toho, čemu se říká vedlejší úvaha, prostě to dělám, protože musím. A samozřejmě, že to dělám tak, jak nejlíp dovedu, a samozřejmě, že dřív nebo později musí přijít odpověď.
Jo, i v tomhletom smyslu, a protože jsme ve světě, který hold takhle jako pracuje, takovým způsobem je naprogramovaný, tak ta odpověď přijde taky v podobě teda jakýhosi podílu na tom proudu, jo, ekonomicky. Ale přesto bych tuhle úvahu uzavřel tím, že jsem přesvědčen o tom, že duch a peníze spolu v podstatě přímou souvislost nemají. Jo? A ani nemohou. Takže tohle je spíš způsob, kterým se učíme žít v tomto světě. A je to taky ten důvod, proč jednak Ježíš vykopal ty biznismeny z toho chrámu, nebo tam nemají co pohledávat. A je to taky důvod, proč řekl, rozlišujte mezi tím, co patří císařovi, a mezi tím, co patří Bohu. A císařovi dejte to, co patří císařovi, a Bohu dejte to, co patří Bohu. A když mu řekl, jaký je mezi tím rozdíl, tak řekl tomu učedníkovi jednomu, máš na nějakou minci? On ji vytáhl, a on mu řekl, kdo je zobrazen na minci? Císař. Vidíš tam někde Boha? Ne. Takhle je to jednoduché. Už Ježíš si toho byl vědom. Jo? V tomto smyslu je to jenom matný odlesk ducha. Nic víc to není. Jo? Proto si myslím, že taky člověk, který si to plete, bude mít velký problém. Vždycky. A to i když bude mít těch peněz málo, i když jich bude mít hodně. Vždycky s tím bude mít problém, protože se s tím nějak identifikuje. Ve skutečnosti duch a peníze jsou pod sebe hodně daleko. Myslím si, že kdybychom se ptali ducha, co ho stálo stvořit svět, kdyby ho to asi pobavilo. Nebo by nevěděl, o čem mluvíme. Tak, takhle jsem se pokusil načrtnout toto téma, ale samozřejmě, že mnohem podstatnější je teďka, co k tomu řeknete vy. Co na tom nebylo jasný, co na tom nebylo srozumitelný, co na tom bylo za vlasy přitažený, něco bylo úplně mimo realitu. Já jsem se chtěl zeptat ještě předtím, než řekl o tom, tam vlastně dává tu větší část. Jsem se chtěl zeptat, jaký máš vztah k charitě, ale se tam trošku jinak. Co si myslíš o lidech, kteří vlastně dávají na charitu, nebo platí Černouška někde v Africe a tak dál, a snaží se nějak vykompenzovat, někdy vykompenzovat, někdy je to opravdu jako asi upřímná záležitost, ale je ta hranice, jak je na to názor? Já si na to názor vlastně nedělám, no, protože když o něčem nic nevím, tak prostě o tom nic nevím. Já se tohle jenom moc neúčastním, faktiže když za mnou někdo přijde, já bych dal něco na boj proti rakovině, tak se mi toho nechce účastnit, nevím, proč by se měl proti rakovině bojovat, myslím, že by bylo lepší jí naslouchat. Možná je to podobné se všema problémama tohoto světa, kde bychom ji uměli lépe naslouchat, asi bychom se s nima uměli i lépe vyrovnat. Ale my třeba to děláme tak, že neříkám, že kdo ví, jak pečlivě, ale protože to bychom taky se mohli proměnit v nějaký kretény, který prostě budou chtít audit na každý projekt, který tímhle způsobem podpoří, a to my neděláme. Mm-hmm. Jo? Spíš prostě se pokoušíme třeba toho pořadatele zeptat, jestli má v tom svém regionu něco, co by on chtěl podpořit. A my osobně máme vytipovaný asi 3 nebo 4 takové společnosti, které se nám zdá, že jsou, protože já nevím, jako, jestli je nějaký rozdíl, nebo jestli vede několik hranice mezi charitou, no tím, čemu se říká charita, ani přesně nevím, co to slovo vlastně znamená, a mezi tím, když jednám ve prospěch celku. Mně ta charita vždycky smrdí trochu tím špatným svědomím a kupování si jako lepšího pocitu, jo? Tím, že si koupím tady prostě slunečnici v boji proti rakovině za 50 korun, pak jí také nosím na té klopě, že se taky jako účastním toho. To mě není blízký, ale hledání způsobu, jak podpořit celek, mi je velmi blízký. Není to vždycky totéž,
ale zároveň nevím, jestli mezi tím vede nějaká velmi ostrá hranice. Samozřejmě, že... Je to intuitivní. Je, no a je to i na bázi zkušenosti, jo. Jako samozřejmě, že když jsme tady to začali dělat a většinou po tom představení říkáme těm lidem, že přinesli peníze i na to, a často tam přichází lidi, vím, že výborná byla ta paní z toho hospicu. A hospic je dobré podporovat. Skončíme tam všichni. To vždycky člověka tak potěší, jako. Když si to uvědomí. Je to teda báze zkušeností. Pak je ještě jiný typ zkušeností, kdy se, dejme tomu, některý lidi zjistili, že my to děláme takhle, takže si řekli, to jsou teda pěkní idioti, tak se na to koukneme. My máme lesní školku a žádáme podporu plevidení. Jako, to je zkušenost, to není jenom intuice. No, jasně, že si potom člověk řekne, dobrý, jo. Pak přijde pořadatel a řekne, hejte se, zisk tady z této akce se plánuje 250 tisíc, vy si vezmete tolik a tolik, a my bychom si teda vzali tady to jako, a teď pošlou ten rozpočet. Nakonec se ukáže, že zbyde 20 tisíc na ty, co vyrábějí ty slepecký hole, a ptáte se, kde je ten zbytek těch peněz, kam přijde. Jako. A teď pošlete nám prosím nás rozpočet, a teď vidíte, že dramaturgie 30 tisíc korun. Dramaturgie? No, celý rok se to jako připravuje, tam bude jako, tam budou jiný umělci. Jako, jaký umělci třeba? No, bublinář. Teď najednou si kouknete na ty jména a vidíte, jako, pořadatelka má nějaký příjmení a dramaturg, který si bere těch 30 tisíc, má stejný příjmení. Jako, to je syn nebo manžel, nebo kdo to jako je? No, jako manžel, on si má hodně práce. Jo? To jsou i zkušenosti. Jo, člověka to samozřejmě pak nutí k tomu, aby trochu víc o tom přemýšlel. A samozřejmě, víte, ono, v této souvislosti bych řekl, v souvislosti s tou otázkou, existují dvě základní síly, které vlastně jsou archetypální a zabývají se tím, o čem teď mluvíme. A to je síla jupiterská, královská, štědrá, velkorysá, která se týká toho proudu, té energie. Jo? Je to vlastně ten roh hojnosti. To je ten Jupiter. Ale pak je tu Saturn. A ten zase říká, že všechno má svoje hranice. A starí alchymisti mnohem dřív, než vůbec tady kdo z nás byl jenom šťastnou myšlenkou v hlavě svých rodičů, říkají, ten, kdo nezvládne Saturna, pro něj je Jupiter velmi nebezpečná energie. Neboť pokud nezvládnou Saturna, pak on, například nadán jupiterskou silou, pak za jeho zády se budou dít veliký svinstva. On o tom ani nebude vědět. Protože nezvládnou Saturna. Protože je velkorysej a řekne si, dobrý, v pohodě, ne, jako jo, takhle, tady zmizelo 100 tisíc, tak tam dáme 300, jako tady vypadá, že to je takový, jo. Jasně, takže nabere se na to ještě tadyhle se jeden hajzlik, ještě druhý, tak si to už řeknou, hele, založíme seročko, to pěkně půjde, a už to je. Jo, protože tam vlastně přestal fungovat princip Saturna. Proto ostatně, když se narodil Ježíš Kristus, tak na nebi byla trojí konjunkce. Saturn, Jupiter, Saturn, jo, retrográdní, jestli někdo se v tom aspoň trochu vyznáte, on tam dvakrát ten Saturn přešel přes toho Jupitera, jo, vlastně to bylo velmi, velmi intenzivní a mocný, a rovnou tam bylo řečeno, že tyto dvě síly se musí spojit, aby to mohlo fungovat. Jenom Saturn vás přivede pouze k bídě, jak říkala moje kamarádka, člověk může být chudej, ale je lepší, když po zralém uvážení, ne aby do toho nějak blbě spadl, což je zřejmě ta negramotnost v tomto světě, ale zároveň ani když bude jenom velkorysej, tak to je taky velmi špatný, protože to korumpuje. Jo, a přitahuje to vlastně ty, řekněme, ty cizopasné síly. Takže já bych řekl, že když se bavíme tady o tom, tak musíme uvážit alespoň tu teoretickou možnost, že ten Saturn a ten Jupiter by si měli podávat ruce a měli být pospolu. Tedy důvěřuj, ale prověřuj a nezapomeň na svou velkorysost.
Jo? Protože ono se taky pak může stát, že právě tyto lidé se pak stanou vlastně malichernými, nedutklivými a pedantickými. Jo? A budou potom vlastně, stanou se z nich v podstatě takový beřici, prapodivní. A rozhodně bych řekl, že se musí propojit tyhle dvě síly, jinak je to o ničem. Samotný Saturn je k ničemu, samotný Jupiter je taky k ničemu. Musí jít spolu. Takže pro mě u charity je trochu moc toho Jupitera, anebo možná maskovanýho Saturna. Který říká, já mám takhle tady dám bůra a tohle si takhle uleju. S dobrým pocitem. Že jsem jako nasytil svědomí. Ještě k tomu je nějaký dotaz nebo poznámka? Že ono svým způsobem možná ještě přece jenom tomu řekl ještě jednu věc. Já znám hodně lidí, kterým se nelíbí, že platí daně. Mně se to vlastně taky úplně nelíbí. Ale přesto si myslím, že to už svůj smysl má, protože ty daně, jako takhle za A, daně platíme pod pohruškou násilí. To jako neplatíme dobrovolně. To se platí pod pohruškou násilí. Když nezaplatíte daně, budete v lepším případě bručet. Bylo to vězení pro dlužníky. Jo. Ale z té lepší stránky je to tak, že aspoň já to takhle vnímám, že ti nejvíc jako děčtí obyvatelé této planety jsou vlastně nejvíc psychopatičtí a oni se jako nahrnuli, nebo možná tam byli vytlačeni tu tektonikou té společnosti, poněvadž často jsou to ty lidi, já jsem znal dva osobně a přesně to byli ty lidi, kteří když jste měli třeba sraz třídy nebo nějaký společenský setkání, tak vždycky vidíte, že kolem některých lidí se ty lidi jako shromažďujou a ty druhý to mají tak, že tam jako sedí sami, nebo nejdřív tam s nimi někdo a pak tak jako postupně jsou tam sami. A mně se zdá, že to jsou ty, kteří nakonec skončí v té politice, zhusta, protože jsou tam jako mezi sebou vlastně. No, hrajou ty hry, které se jim líbí, ty psychopatický. A jestli jste měli někdy doma děti, tak víte, že kdo si hraje, nezlobí. Proto já jim rád dávám ty peníze, ať si nejsi rád. Malí děti mají ten píseček, oni mají ty hromádky, hrajou si, nezlobí, je hodně klid. Samozřejmě, že to není tak jednoduchý, já to vím, ale v jistém smyslu mě to jako smířuje s touhle situací. Jo? Prosím, protože to tak je, jak říkám, kdybych si mohl vybrat, tak bych, já bych aspoň jako se přimlouval za to, abychom si mohli trochu rozhodnout o to, kam ty peníze teda půjdou. Že? V některých těch rozvinutějších zemích už to je, že můžete říct, já chci, aby 30% těch peněz šlo ale na sociální službu. A ku podivu moc lidí nechce jako platit na zbraně. Když je necháte rozhodnout, velmi málo z nich jako podporuje výrobu zbraní. Jo, většinou podporují něco ličtějšího. Ale hold, takhle to je. Že si myslím, že i to je úroveň, o kterou je dobrý vzít v potaz, když se o tom takhle jako uvažuje. Že to patří taky do té reality. Jak jsi říkal, že zlato v člověku vyvolává duchovní trans, že to bylo ještě něčím podložený, což už peníze nejsou. Dalo by se říct, že peníze jsou nějaká entita, nebo to nějak personifikovat? Já nevím. Já to pro sebe mám tak, jak jsem řekl. Pro mě je to projekční plátno, na který člověk promítá svůj vztah k tomu duchu. A znovu říkám, když je duch v jeho srdci a je s ním v přímém kontaktu, tak ho peníze vlastně vůbec nezajímají. Není žádný důvod, aby ho zajímali. Jediný důvod je ten, že mu na dveře klepe prostě exekutor. Jo. Já jsem měl třeba kamaráda, ten se mi zdálo, že měl k tomu duchu velmi blízko, i když jsou negativní slova smyslu. A když za ním přišel exekutor, tak ho pustil do bytu,
Tak mu vemte si, co chcete, a tam byla jedna madrace takhle. Byt nebyl jeho. Tam se mi zdálo, že ten člověk jako tohle měl fakt velice dobře vyřešený. Ten tím vztahem netrpěl, na rozdíl od toho exekutora. No, takže chci říct, že jakoby ten, kdo má tyhle věci vyřešený, byť negativně, v tomhle případě ten člověk už je mrtvej prostě, protože tady ho to nedal, nezvládnul tady tuhletu jako hru prapodivnou, ale odešel se štítem, velice rovně, naprosto v pohodě. Já když jsem s ním mluvil naposled, tak se přišel právě podívat na představení. On nejdřív se zkusil podříznout, byl jediný člověk, který ho znám, že vzal fakt břitvu a zkusil si takhle podříznout krk, prostě mě chodil tak s takovou jizvou šil na krku. A já jsem mu vždycky říkal, Ivane, jak jsi tohle udělal? Jako? On vůbec o tom nechtěl mluvit. Jako. A jednou jsem mi povedl, já jsem furt do něj učil, prosím tě, řekni mi, jak jsi tohle mohl, jak jsi mohl vzít břitvu a takhle si podříznout krk, prostě. Jako. A on pak řekl, hele, já jsem to chtěl udělat hrozně dlouho a nikdy to nešlo. Prostě to nešlo. A když se mi to konečně povedlo, tak ty poslední tři vteřiny už dělal někdo jiný. To už byla jiná síla. Jo. A samozřejmě, protože tohle byl jeho asi ten bod, takový ten styčný negativní bod v tom kontaktu s tím duchem, tak tam potom dostal i rakovinu. A já jsem ho viděl tři dny před jeho smrtí, kdy přišel za mnou do šatny, do divadla. Já jsem se tam nějak soustředěval a slyším, tady někde by měl být, kde tady je? Jo, tady seš. Tak se dneska stáš, přišel se na tebe podívat. Takhle jsem měl z toho prostě husí kůži. Počkal na tebe, dáme si pak pivo. Tak jsme si tam dávali pivo. On říkal, je to v pohodě, pustí mě z nemocnice, už jsem v klidu. S mámou se to srovnalo, všecko dobrý. Já jsem mu pak říkal, hele, já jsem tady autem, já tě když tak někam odvezu. Ne, já mám ještě nějakou zkoušku, to je v klidu. Jo, dva dny na to byl mrtvý. Pro mě takovýhle člověk, on jde se štítem. Jo, samozřejmě, že negativně, samozřejmě, že destruktivně, ale se štítem. Jo, a nepamatuju si, že by měl problémy s penězma. Nikdy. Jo, protože v tomto smyslu byl nějak v pořádku. Ale v momentě, kdy entita, nevím, co tím ani myslíš, jako tou entitou, ale myslím si, že každá entita, ať je jakákoliv, získává energii jenom tím, že do ní lidi promítají svoji nevědomost. Znovu to říkám. Pokud někdo má k penězům vztah, identifikační, tak tím nahrazuje svůj vztah k duchu. Když bude mít vztah k duchu jako takovej, tak je bohatý. A jestliže k němu přijdou i peníze, tak se s nima nemůže identifikovat. Jo, protože vyjadřují něco jiného. To je jako kdyby si se chtěla identifikovat s jazykem. Ty nejseš jazyk. Jazyk je něco, co žije samo. Jo, je to nějaký svět, nějaký prostředník, nějaký prostředek. Je to něco mimo tebe. Myšlení. Že je taky mimo tebe. Žádná myšlenka není tvoje. Všechny tady už byly. Až někdo objeví novou myšlenku, tak teda já na jurtě vyvěsím prapor. Neznám jedinou myšlenku, která by tu už nebyla. Ani jedinou. Jo? I ten Einstein přišel s přeformulováním již známého. Ano, my můžeme v současné době přeformulovat věci tak, abychom my jim rozuměli. Ale to nejsou nové myšlenky. Byly tady vždycky. Tak jako nevím, co myslíš tou entitou. Démon. Jo? Totéž přece může být velmi užitečný a totéž může být naprosto likvidační. To záleží na tom člověku. Možná, že by se dalo říct, že to je médium. No, v tomto smyslu je to médium. Jazyk taky můžeš použít tak, že bude lidem ku prospěchu, ale taky ho můžeš použít tak, že je bude likvidovat. Mě říkal jeden kamarád, a myslím, že to nebylo špatný, když řekl jako Hitler dal lidstvu ohromný dar. Od Hitlera už nikdo nevěří řečníkům. A mají velmi dobrý důvod. Jo? Neboť prostě je vždycky dobrý dívat se na to,
velmi skepticky, je to jenom médium, nic jiného to není. Ať si to člověk rozhodne sám, jaký to má pro něj dopad a vliv. Jestli můžu, mě by zajímalo, jak do tohohle zapadá takový to stanovování si vlastní ceny, že třeba člověk udělá nějakou práci a teďka spousta příruček všeho, stanovte si vlastní cenu, že to vlastně jakýmsi způsobem koresponduje s hodnotou jakousi osobní toho člověka. Tak jak byste se podíval na tuhle tu věc? Já nevím totiž, jestli je možno stanovit si vlastní cenu skrze peníze. Já nevím, jestli to jde, a pokud to takhle někdo dělá, tak mám obavu, že svoji cenu nezná. Protože myslím, že hodnota člověka se penězi nedá vyjádřit. Je to totéž, jak jsem říkal, jako kdyby ten duch řekl, stvořit tenhle vesmír mě stálo tolik a tolik miliard dolarů. Myslím, že to nejde nějak dohromady, nejde to k sobě vlastně. A myslím si, že to je jeden takový zvláštní typ hry, který spolu lidi hrajou. Ale pokud někdo zná svoji hodnotu a zná svoji cenu, tak ji nemůže přepočítávat na peníze. Myslím si, že to není vůbec možný. I to, že hodnota lidského života, že ji někdo vypočítá, ať už v tisících nebo deseti tisících nebo ve sta tisících prostě korun nebo dolarů, je směšný. A přiznám se, že vždycky, když se mluví o tom, že nějaký národ je bohatý nebo chudej, nebo já nevím jaký, a že se bavíme o nějakých hodnotách, tak nevím, jestli jste si toho všimli. Nikdo, já jsem opravdu nenašel jediný případ, že by někdo řekl. Možná snad v tom Bhútánu. Tam je ten chlap, co chodí po té zemi a ptá se lidi, jestli jsou šťastní. To je možná poslední ještě, nebo možná první, nebo možná, že to bude nakonec ta kalibrace, když se vrátíme. Ale jinak nikdo nevypočítává hodnotu jinak než ekonomicky. Ale skutečná hodnota je hodnota toho, co si lidi vyměňují, když se potkávají na ulici, když spolu jedou tramvají, když spolu jednají. To je hodnota. Jestli na sebe křičí, jestli jsou na sebe hnusní, nebo jestli vezmete klacek a rovnou prostě někoho prošíte přes hlavu, to je skutečná hodnota toho prostoru. Protože jestliže budete žít v prostoru, ve kterém černá magie, negativní, destruktivní, bude normou, pak je úplně jedno, kolik vám za to zaplatí. Jo? Mně se hrozně líbilo to, co říkal Dadušek, my jsme to na začátku říkali ve 4 horách, pak jsme to nechali být, ale jsme se právě o tomhle tom bavili, tak jsme tam říkali ten příklad. Přijde za váma chlap, nabídka, kterou nelze odmítnout. Přijde za váma, někdo řekne, dostaneš 50 tisíc, a jenom tě jednou za den nakopu do prdele. Takhle se vohneš a tě kopu. Nabídka, kterou nelze odmítnout. Akorát je sranda, že když to pak začnete dělat, tak zjistíte, že sice máte těch 50 tisíc a docela nakopaný zadek. A pak si položíte otázku, jestli tohle je ta vaše cena. Jestli tohle je ta vaše hodnota. Jo. Já si myslím, že tam někde to je. A jak se, jako takový ty mantry typu každý má svoji cenu, tím se přece říká, všichni jsme kurvy. Jde jenom o to, kolik se zaplatí. Jo. Vím, že jsem mluvil se svým kolegou, který říkal, jednou jedinkrát jsem přemýšlel o nabídce, která mi byla učiněná. Protože říkal, ze zásady prostě nehraje v reklamách, a jednou si nějaký režisér usmyslel, že tohohle chlapa chce v té reklamě. Tak mu zavolali, nehrál byste v reklamě? Ne, nehrál. Za půl hodiny. Pan režisér by moc vás chtěl v reklamě. Dávám dobrý peníze. Ne, já v reklamě nehraju. Třetí telefonát. Pan režisér vyjednal pro vás speciální cenu, dostanete 1 000 000 za jeden pracovní den. Tak říkal, že půl vteřiny o tom přemýšlel. Jediné, co ho donutilo, půl vteřiny přemýšlel. Pak řekl, že rozhodně ne. Ale to je právě ono. Myslíte, že by mu řekli 50 milionů, že by řekl, že jo? Já si myslím, že ne. Protože tam se bavíme o tom, že on zná svoji hodnotu a zná svoji cenu
A ona není vypočitatelná v penězích. Zatímco pro toho, kdo ji nezná, tomu to můžete v těch penězích napočítat. Jo? Toho to přesvědčí. Protože si řekne, to není špatný. No. Hele, jeden pořádný kopanec a pak už budu kopat já. To je ta velká souvora, když tohle člověk jako umí. Pokud zná svou hodnotu, tak si myslím, že tohle ho nemůže zmást. No a v případě, kdy ten člověk není konfrontovaný s nějakou nabídkou, která je pod tu jeho vnitřní hodnotu, ale dostane nabídku na práci, která ho těší, kterou má rád, nebo například on vytvoří nějaké představení, jako třeba vy, ty čtyři dohody, a má si říct, kolik bude jeho honorář, tak jaký princip jako byste použil v tenhle moment? Já nevím, jestli přesně rozumím té otázce, protože když se bavíme, rozumíte, buď se bavíme o tom, že někdo vám dává zakázku, nabízí vám nějakou činnost, tu práci, a teda s tím vám nabízí nějaký peníze. Tak když vám nabízí práci, která vás zajímá, která vás baví, tak já bych řekl, že je skoro zbytečný se bavit o penězích. Já jsem to nikdy nedělal. Jo. A měl jsem různý zkušenosti, říkám. Jako já jsem měl nejzajímavější pro mě byla klientka, byla to moje druhá klientka v životě, která přišla s tím, že jí manžel dává 20 000 korun za to, aby s ní nemusel bejt. Jsem pak pochopil, že to byly dobře investovaný peníze. Ale ona s tím nevyšla, s těma penězmi. Pak si za 2000 korun najala finančního poradce, aby jí jako doporučil, na kterou hromádku má, jako co dál. Tak jsem začal být zvědavý, jestli přijde, pak řekla, hele, já bych ti neplatila za ty konzultace. Jsem se říkal, to je jako zajímavý. Tu zkušenost jsem ještě neměl, to mě vrátě zaplacení. A říkám, dobrý, to zní dobře. Jako. A ona říkala, já bych se ti odměňovala tím, že budu lepší člověk. Tak jsem si tuhle hru si rád zahraju. Katastrofa. Absolutní katastrofa. Nemohlo to být jinak. Jo. Ale v tomhle případě mě zajímala ta zkušenost. Daleko víc než ty peníze. A ta, jak říkám, ta byla k nezaplacení. Konzultace, poslední konzultace trvala 4,5 hodiny. A čím to vlastně skončilo? Já jsem jí potom řekl, jo. Ano, já jsem jí řekl, myslím si, že by nebylo špatný, kdyby si otevřela srdce. Ona měla dlouhou řeč o líných terapeutech. Bylo to úžasný. Jo. A ještě bylo teda zajímavý. To musím říct, jsem takový jako hloupý, to je jaké říkat, ale někdo tomu třeba bude i rozumět. Před tou poslední konzultací jsem měl sen, ve kterém za mnou do mojí pracovny přišla nějaká paní a dělala jedinou věc, furt zkoušela vypínače, furt mačkala vypínače a asi zkoušela, když zmáčne, tohle, co se jako stane. Jo. A já jsem jí potom nějak přece jenom vystrnadil ven a říkal jsem si, dobrý, už je to v pohodě, a najednou jsem se kouknul, bylo to fakt jako v mojí pracovně, měl jsem tam svůj pracovní stůl, koš na papíry, takový ten kancelářský, a koukám, v něm leží had a ten had hoří. Nikdy jsem ten sen nepochopil. Přesto mi stačilo na to, abych si řekl, zkušenost už mám. Už to nepotřebuji víc v tom pokračovat. Že jsme to potom takhle ukončili. Ale já si myslím, že ona k těm penězům měla daleko vášnivější vztah než já. Rozhodně. Jo. A takhle si myslím, že to je. To znamená, že když vám někdo něco nabízí, my třeba, rozumíte, když jsme v tomhle tom prostoru, když mě napíše pořadatel a chce přednášku, ptá se mě, kolik chci peněz, tak mu říkám, já nechci žádný peníze. Prostě tam přijdou nějaký lidi, ty lidi zaplatí vstupní a my se domluvíme, jak to vstupní spolu prostě si rozdělíme. Protože ty peníze přinesou ty lidi. Když tam nepřijde nikdo, tak prostě tam žádný peníze nebudou, to je jednoduchý. Jo. Se ptali nějaký herečky, protože Verich s ním mluvil, říkali, co myslíte, že je nejdůležitější na divadle? A ona, kde je na kasety?
kulisy a taky ten scénář. A on říkal, diváci, kdo tak asi je podstatný, že jo? Kdo to tak asi vytváří? Jo, jako někdo si možná myslí, že to dělá on, to je nesmysl, jako jo. Ale to se bavíme o specifický aktivitě, jo. Zatímco všude jinde, nebo ono to je, vždycky je to tak, jak říkám, prostě, když jdete s tím duchem a vnitřně jste poctiví, tak nemusíte nikdy řešit peníze. Nikdy prostě, jo. Kdyby tady byl jenom ten jeden kapitál, tak jsme otroci, chovanci trestního tábora, koncentračního a nemáme jinou možnost. Ale tak to není. Tady je celý druhý, možná daleko větší a rozsáhlejší svět, který je harmonický, lidský, úplně v pohodě. Úplně skvělý. Ale jak říkám, znovu to opakuju, když dělám něco, co nechci, jenom protože za to dostanu peníze, tak se podílím na kapitálu, který je destruktivní. Jo? A jehož efekt je destruktivní. A je jedno, jako na který šprošli se nacházíte. Zatímco, když děláte věci v souladu se svým vnitřním hlasem, nemůžete mít nikdy problém. Že vždycky dostanete tu správnou odpověď. Jo? Akorát jí musí člověk někdy rozbalit. Znám taky lidi, kteří mi říkají, já to dělám tak poctivě a prostě nemám ani na ty složenky. No. Ale tam někde něco není propojený, tam někde něco někdo nepochopil, protože jako v tomto smyslu je to proud života. A ten je nezadržitelný, ten nikdo není. A hlavně lidi ho rozhodně neurčují. Ten prostě pluje sám a plyne úplně sám. Zcela bez našeho přičinění. Strach je klíčový. Strach je klíčový. Protože se strachem se člověk nerodí. Strach se tady naučí. Myslím si, že kdyby strach měl být tam na té druhé straně, tak jsme všichni tam. Nebo nevím kde, ale tady určitě ne. Nevšim si při jedinýho dítěte, který by jako nějak projevoval strach. Ze smrti nebo ze života. To se tady naučíme. To jo. Dobře se to tady naučíme. Prosíme. Jak se ho naučí, že? Tak jak jsme se ho naučili, no, akorát obráceně. Mně se hrozně líbilo, tím to možná uzavřem. Mně se hrozně líbilo, co říkal jeden člověk, který sám sebe vyléčil ze schizofrenie. A myslím si, že ta schizofrenie je vyhraněný stav něčeho, v čem jsme vlastně nějak všichni. A on říká, proč uvěříte bludu? Proč? Protože nesnesete nejistotu. Radši uvěříte bludu, abyste měli sice blbou jistotu, ale aspoň nějakou. Když sneseme nejistotu, nemusíme věřit blbostem. Ale musíme unést nejistotu, neboť ona je pravou podstatou tajemství, mystéria. A my jsme uvnitř mystéria. A pokud jsme schopni žít uvnitř mystéria, svědomím, že to vlastně nechápeme, že tomu vlastně nerozumíme, že tomu nějak nasloucháme, nemusíme žít ve strachu. Ani v bludu. Jo? My uvěříme kravině, abychom měli aspoň něco. Aspoň něco. Sice to je hrozný, ale je to moje. Mám rakovinu. Je moje. To je jedna z manter. Jakmile vám doktor, jakmile vás přesvědčí, že máte rakovinu, už se jí nezbavíte. Už se jí nevzdáte, je vaše. Máte jenom vy. Já mám tu cukrovku. Já mám toho Alzheimera. Něco aspoň mám. Aspoň něco. Jo, takhle to prostě funguje. Když to nechám volně plynout. Tak nemám sice nic, ale možná jsem víc v té realitě. Možná jsem víc v té přítomnosti. Tak jo, přátelé, já si myslím, že jsme se nachýlili. Jestli by někdo ještě co měl zásadního. Zase jsme to nevyřešili.
Kdyby se dívali, by zítra to promítali na Wall Streetu. Přeložený. Já bych se chtěla zeptat, kolik stojí to CDčko a jak jste došel k té ceně. CDčko stojí 200 korun. A k ceně jsme došli s kamarádem, se kterým jsme to vydali. My jsme to točili 3 roky. Vypadalo to ze začátku, že to bude daleko jednodušší, ale prostě ten proces se fakt jako... Prostě to nebylo tak jednoduché, jak jsme si na začátku mysleli, že to bude. A k té ceně jsme došli tak, že jsme si řekli, že by to nemělo být také... Já nevím, kolik stojí normální CDčka na chrámě, myslím, že kolem 300, 400... Jak to? Rozhodně jsme chtěli, aby to bylo míň. A taky jsme chtěli, aby v tom bylo nějak promítnutý vlastně to, ty stovky hodin té práce. No. A asi možná i něco autorského, jestli se to tak dá hloupě říct. Takže jsme si řekli, 200 se nám zdá jako taková normální úplně cena, která člověku nezasahuje příliš do jeho rozpočtu. A zároveň to něco trošičku je. Takhle jsme k tomu došli. Děkuji. A já se s vámi rozloučím jedním vtipem posledním, který v poslední době mám ho na žebříčku úplně nejvejš. I když zní banálně. Kdo je gentleman? Gentleman je muž, který umí hrát na banjo, ale nedělá to. Tak se mějte.